Ahoj, děti! Na straně označené H4 ve druhém cvičení je ještě jedno interaktivní cvičení, na které se nyní podíváme. Budeme zde skládat slova, která mají pouze jednu slabiku a ta se skládá ze čtyř písmen. Kdo je na obrázku? Hroch. Když byste to chtěli rozdělit na slabiky, kolik tlesknutí to je? Hroch jedno. Ale písmena jsou čtyři. Jaká? Postupně mi je říkejte. H, R, O, H. Výborně. Další slovo. Hm, ucho, ne, ne, U, H, O. To jsou tři písmena. Tady máme čtyři. Ve druhém cvičení jsme k tomuto obrázku přiřazovali slovo výborně, slyším to, sluch, sluch. Takže písmena s, l, u, ch. Výborně. Tak dalším slovem je slovo stůl. S, T, dlouhé U, a to tady jenom s kroužkem, m, uprostřed slova se píše s kroužkem, a na konci je L. Tak, tady máme na obrázku hrad, H, R, A, a teďka slyším, že říkáte T. M, hrad, hrady, hradů, a v podstatě na výběr je tady jenom d. Takže hrad. No, slon. S, l, o, n. Další slovo. Tak, a už mi diktujte. d, r, a k. Složili jste slovo drak. Vládnete to. H, R, A, ch. Složili jste slovo hrách. Bim bam. Ano. Z, V, O, N. Tohle je pán. Ano. K, R, A, ještě. Tak. Chléb, ano. Ch, -l, l, e, b. Tak a pochvalu si určitě zasloužíte, protože skládat takhle náročná slova je opravdu obtížné.